Druhý příklad varianty 5, písemné práce na zkoušku, je slovní úloha. Slovní úloha, kterou když si přečteme, tak na první pohled vypadá, jako by se jednalo o slovní úlohu pohybu. Nicméně vzhledem k tomu, že se tam jedná o nějakou trasu a nějaké zlomky, tak pravděpodobně se to bude řešit úplně obyčejně. Pouštím čas, opět jsem nastavil 10 minut, čas běží, takže pořádně přečíst. Cyklistický závod, 2/5 délky trasy, ta etapa stoupá, 3/8 klesá a zbytek je o rovině a o tom nevíme vůbec nic. Nicméně ta poslední věta říká, že délka stoupajícího úseku trasy je o 4 km delší než klesajícího, takže je můžeme mezi sebou porovnat. Takže si úlohu zapíšeme. Celková délka etapy. No, sakra práce. Celková délka. Blbne mi tuška. Ještě jednou. X kilometrů. Stoupání. Aspoň já jsem se rozhodl, že to zapíšu jako stoupání. A tady je napsáno, že jsou to 2/5 té trasy, neboli 2/5 x kilometrů. Pak následuje klesání. Asi nenásleduje, ale je tam popsané klesání. A opět je tady údaj, že etapa klesá na 3/8 délky, takže 3/8 x kilometrů. Jak jsem říkal, o rovině toho moc nevíme, akorát, že tam byla. Takže poslední údaj, délka stoupající trasy je o 4 km delší než klesající, čili já bych to mohl klidně napsat takhle. Stoupání minus klesání a to jsou 4 km. A když zapíšu vlastně ty dva údaje předtím, že to je 2/5 x minus 3/8 x, až jsou to tedy ty 4 kilometry, tak jsem tady vlastně zapsal rovnici, kterou budu muset vyřešit. Takže to využiji a řešení rovnice 2/5 x minus 3/8 x rovná se 4. Opět společný jmenovatel, nesoudělná čísla 5 a 8, takže je to 5 x 8 40. 40 děleno 5 je 8 x 2 je 16x minus 40 děleno 8 je 5 x 3 15x, což je krása, protože tady vidíme hned, že na levé straně vychází 1x a na pravé straně je 4 x 40, to je 160. Závěr x je 160. Mohu napsat kilometrů, ale nemusím, protože to určitě budu muset napsat do slovní odpovědi k úloze. Jak udělat zkoušku? No, tu etapu asi těžko dáme dohromady, protože neznáme ten úsek v rovině. Spíš bychom z té celkové délky mohli ten úsek té etapy rovinatý vypočítat. Takže vlastně víceméně musíme ověřit, jestli skutečně rozdíl mezi těmi dvěma částmi stoupáním a klesáním je 4 km. Takže zkouška 2/5 x neboli 2/5 krát 160. 2 krát 160 je 320 pětin, což je 64 km. 3/8 krát 160, tak tady si to dovolím zkrátit, je to 3 krát 20, to je 60 km. Takže vidíme, že opravdu je rozdíl 4 km, tak jak bylo v zadání. Tak, otázka zněla, kolik kilometrů měří etapa, takže odpověď
etapa měří 160 kilometrů. Tím je úloha vyřešena. Stopuju čas. Zkusím to. A čas se zastavil na 5 minut 16 sekund do konce limitu 10 minut. To je vše.